tak nám jedna přednáška chyběla, a to je tahle. Takže prostě jsme si řekli, že ji dotočíme jako prostě letos, jako po dvou letech. Jako. Že asi v tom filmu potom pozná, protože já jsem ze stáry jako za ty dva roky, že jo, ale tak jako, a vy jste zase jiní studenti, že jo, ale to no, je tam vždycky jako, i oni s tím něco filmaři udělají, třeba vás předělají, že jo, prostě vyměnějí vás za někoho jiného. Takže začněme. Tahle je poslední přednáška a přednášíme kapitolu. To je to jednoduchý tentokrát. To je kapitola, se kouknu na sačák, na obsah, myslím kapitola 11, jako, která se jmenuje Řád z nepravidelnosti. Jako v těch skriptech nebo v té knížce, která je takováhle zlatá. To jsme jako připisovali, jako to jsme připsali nedávno, nebo při tom posledním vydání jsme připsali tuhle tu kapitolu. Jako až bude další vydání, a jestli budeme mít chuť a zdraví, tak připíšeme zase něco. Jako to neděláme proto, aby jsme dostali znova peníze za to vydání, ale to děláme proto, protože nás to baví a prostě myslíme, že se tam má přidat ještě něco zajímavého. I když ta knížka už je poměrně dost dlouhá. No a ta věta začíná, to je vlastně věta, která se jmenuje Večírek o šesti. Název věty, že jo, takže on by to spíš mělo být tahle, že jo, věta, která se jmenuje Večírek o šesti. Víte, já, že v téhle přednášce nečísluju věty, tak to je třeba věta 36, jakože, jo, a jmenuje se, jestli si to někdo číslujete sám, tak je to věta číslo 36, jako, a jmenuje se Večírek o šesti. A je to jednoduchá věta, to je právě kouzlo na tom, jak je to jednoduchá věta, to je prostě to je hádanka jako do nedělní přílohy, jako prostě nějakých novin, jako někdy se to tam i vyskytuje, a nebo do nějaký mateřské školky, že jo, prostě s probuzenou paní učitelkou, že jo. A ta věta říká následující, že každý graf, řekněme G, V, E, nějak označíme, kde V má 6 vrcholů, obsahuje, nebo buď, obsahuje K3, to znamená trojúhelník, nebo obsahuje tři navzájem nespojené vrcholy. Jako proto jméno nemáme, že obsahuje tři vrcholy, ale nejenom, že obsahuje tři vrcholy, ale tam nejsou žádné, mezi něma nejsou žádný hrany. Tak to je celý, že? Ne. No to je věta vlastně jednoduchá, že jo, to je, řekněme, nějaký fakt, jako, že jo, z přírody, že jo, prostě, že jo, jakože každý strom má list, jakože, nebo to je prostě nějaký poznatek, který je vlastně jednoduchý, protože je to na šesti vrcholech, tak se vlastně to nemusí dokazovat, že jo? To prostě řeknete tomu svýmu oblíbenému počítači, aby to udělal za vás, že jo? Aby probral všechny případy na šesti vrcholech, ono jich zas tolik není, my víme, kolik jich je, že jo? Je jich 2 na 6 na 2, že jo? To není zas tak moc, jakože, jako, a počítač vám řekne, že to skutečně platí. Ale na tom je víc, než se zdá na první pohled, tak si to dokažme, jako prostě, aby neprobíráním případů, že jo, jako taky jiný způsob je, jako teorie grafu je aplikovaná disciplína, takže pro účely různých, jako různých aplikací se vyskytují dokonce, třeba na webu, se vyskytují katalogy všech grafů, že jo, když chcete, tak si můžete jako prostě najít, jak všechny, jak
seznam všech grafů ze šesti vrcholy. No tak si je, tak si je projdete jeden po druhým a zjistíte, že to platí. No, ale to, ono to bude mít nějaký obecnější pozadí, jako to, tahle se nedá postupovat obecnější, tak si to dokažeme jako takovým, řekněme, hezkým způsobem. Důkaz. No tak vezměme ten graf, že jo? Zvolme, ten máme dán, že jo? Už jsem si ho označil. Zvolme V0 z toho V libovolně. A uvažme množinu V s čárkou, řekněme V bez toho, vyhoďme ho, ten vrchol. A ještě tu množinu, to V s čárkou rozdělíme na dvě množiny A a B, nebo řekněme tady napíšu, definujme. On to bude rozklad, že jo? Bude vidět z definice, tak tam rovnou to napíšme. Rozklad V s čárkou na A a B. Předpisem, že to A bude množina všech těch V s V s čárkou takových, že V0 netvoří hranu. A doufám, že to v této formě a v té knížce, myslím, že je to jedno, že, ale tak jsem to označil tahle. A B bude ten zbytek, to znamená, že to bude množina všech vrcholů V s čárkou takových, že V0 naopak, V0 V tvoří hranu s tím vrcholem B. Teď přijde maličký pozorování, ne? Jak pak je veliký to V s čárkou, ne? Tak to je opravdu počítání na prstech, že? Tentokrát opravdu na prstech, protože je to 5, že? Ne? Tak to V s čárkou má velikost přesně 5. A já jsem ho rozdělil na dvě části, to jsou samozřejmě disjunktní části, že jo, a je disjunktní z B, protože jednou ten vrchol tam patří, jestliže tam hrana je nebo není, že jo, takže ty možnosti jsou navzájem vylučující, ne, takže jako prostě vím, z tohohle plyne, no řekněme, z této definice a ještě z tohohle jako plyne, že buď A má aspoň 3 vrcholy, nebo B má aspoň 3 vrcholy. Já nevím, ten rozklad je úplně libovolný, že jo? Já o něm nic nevím, že jo? To je graf, to je kouzlo té věty je, jako jestli vůbec nějaký kouzlo to má, jako, že to platí pro každý graf, že jo? Že nemyslím žádný předpoklady o tom, jako to prostě vymyslete si libovolný a furt něco tvrdíte, že jo? Ne, prostě o libovolném večírku, že jo? Víte, že graf, co vám říkal tu interpretaci, to je ten graf, to je nějaký večírek, že jo? Prostě ty hrany znamenají, že se ty lidi znají, že jo? No, tak to znamená, že na šesti vrcholech, když jdete na večírek, kde je 6 lidí, takže jsou tam, buď to 3 se tam znají, anebo 3 se tam nikdy neviděli, že jo, 3 se neznají, že jo, ne? Tak to o tom ta věta je. Takže prostě nějak jako ten rozklad je mně neznámý, ale ať je jaký chce, tak aspoň jedna z těchto možností musí nastat, ne? Proč? Protože kdyby jak to A bylo nejvíc dvoubodový, to je opak tohodle, a jak to B bylo dvoubodový, no tak tam by byly jenom 4 ty vrcholy, že jo, prostě rozdělím množinu velikosti 5 na dvě části, každá z nich je, každá z těch částí je velikosti 2, tak dohromady je to 4 nejvíc, a to je 5, jedna tam zbývá. Takže buď to A je větší, nebo to B je velký. No jo, ale teďka jako když rozlišíme dvě možnosti, že jo, když A je větší než 3, tak to znamená, že jo, já nevím, co uvážím ten graf na té množině, uvažím G,
zúžené na tu množinu a už jsme měli, nebo jako vemu, už víte, co tím myslím, že vemu graf, který je na té množině A, a jsou zase dvě možnosti. Pak uvaž tenhle ten a tento graf buď obsahuje, buď tvoří trojúhelník, no potom jsem hotový, že jo, jsem ten trojúhelník našel, že jo, ne? Já hledám trojúhelník, nebo nějaký tři navzájem nespojený. Tak buď je to trojúhelník, to je aspoň tříbodový graf, tak buď obsahuje, řekněme, obsahuje, lépe. Buď tenhle graf obsahuje trojúhelník, že jo, nebo když neobsahuje, on má aspoň tři vrcholy, tak buď to obsahuje trojúhelník, nebo jako musí obsahovat dva vrcholy, které nejsou spojený, nebo obsahuje vrcholy x různé od y, které oba patří, napíšu tohle, xy patří tomu A, takové, že xy netvoří hranu toho grafu G. Ale v tomto případě, podle definice, že jo, jako ta množina A, to je množina těch bodů, které jsou nespojený s tím vrcholem, s tím V0, ale v tomto případě V0 spolu s tím XY tvoří prázdný trojúhelník, tvoří navzájem tři nespojené vrcholy. Tak to bylo v tom jednom případě, že to A je větší než 3, ne? No tak teďka musí napsat, když B je větší než 3, potom uvaž G zúženo na B, ja? A prostě postupuji úplně stejně, akorát opačně. Místo abych říkal hrana, tak budu říkat nehrana, že jo. A tento graf buď obsahuje tři nespojené vrcholy, a potom jsem hotovej, že jo. A nebo, když neobsahuje, on má aspoň tři vrcholy, ne? A když neobsahuje tři nespojené vrcholy, no tak tam musí být nějaká hrana, ne? Prostě kdyby tam žádná nebyla, tak bych tam dokonce velikost B nespojených vrcholů. Nebo obsahuje vrcholy XY takový, že XY tvoří hranu, že jo? Ale v tomto případě V0 XY tvoří trojúhelník. To je celý, že? Tak jsme to dokázali. Jsme dokázali větu na šesti vrcholech, ne? Tak můžete chodit po Praze a říkat, že nešetřil celý semestr přednáší a potom dokáže větu o šesti vrcholech, jakože to je prostě, to říká, co tu vlastně děláme, že jo, to prostě první přednášku jeden vrchol, druhý přednášku druhý vrchol, jako postupně, takže po celé semestrální přednášce jsme se dostali na šest vrcholů, že jo. Jako ono to dokonce je, jako ten důkaz se dá trošičku znázornit, jako, že jo, ale všimněte si, nebo prostě si, když si to rozmyslíte, tak je to takový docela názornej, ale všimněte si,
že je takovej nealgebraický, že jo? To je prostě většina důkazů vlastně spočívá v tom, že jsou jako linka, že člověk něco předpokládá, třeba předpokládá sporem, že to neplatí, že jo? A potom jako postupně jako prostě odvozuje, z jednoho tvrzení odvozuje druhý, je to prostě taková jako prostě linka. Tenhle je tak jako větví furt, jako, že jo? Ten důkaz je jako, že jako prostě jsou dvě možnosti, že jo? Ty dvě možnosti jako prostě uvážím. Každá z nich se větví, že jo? Prostě, že jo? Vlastně on má takový schéma, jako prostě, jako úplně, to je takový schéma toho důkazu, že jo, víceméně, že jo, tady vyhodím vrchol, jako buď to nastane, jako buď to A je velký, nebo B je velký, že jo, a když to A je velký, tak prostě buď to tam nejsou žádný hrany, nebo je tam aspoň jedna hrana, když to B je velký, jako prostě tahle ten důkaz vypadá, že jo, ten důkaz je vlastně, to je takový trochu nealgebraický důkaz a v tom to má opravdu jako hluboký pozadí. Jako to je slavná věta, tohle. To je zárodek takový věty, kterou si uvedeme za chviličku. Jako prostě to je takzvaná Ramsejova věta, o tom příklad je. A prostě je to daleko víc v tom schováno, než vlastně do takové úvodní učebnice, kterou jsme napsali, můžeme dát. Okolo toho je celá teorie jako, a je to prostě živá disciplína do dnešní doby. A část toho se vám pokusím vysvětlit. A to, že je to takový jednoduchý případ, na to uváděl pan profesor Erdős, a to jsme taky do té knížky napsali, uváděl moc pěkný příklad vlastně z fyziky. Pan profesor Erdős byl jako nedávno zemřel, jako byl jeden z významných, nebo možná velmi významných jako matematiků 20. století. My jsme ho znali jako dobře, on za náma jezdil často do Prahy. Jako, a on byl Maďar, byl světový občan, jako jezdil po celém světě furt, byl původem Maďar, maďarský Žid, že jo, a potom žil dlouhá léta jako v Americe, vlastně tam žil většinu času, ale prostě jezdil po světě celý život. A on říkal pěkný příklad na tuhle tu větu, právě na téhle tu šestibodovou větu. Jako, říkal, že když jdete do druhé budovy a kdybyste ještě měli to experimentální fyziku, jako my jsme měli jako v prvním ročníku na matfyzu, když se studoval, tak tenkrát se matika a fyzika studovala dohromady první dvouletí, tak tam v té posluchárně F1 mají takový rentgenový trubičky všelijaký, že jo. A jedna z nich se jmenuje Kruxova trubice, jako jste možná měli na Gimplu, že jo, ne? A Kruxova trubice, to je taková trubice vakuová, že jo, kde něco je vevnitř, jako ono to svítí, jakože, jako, když se do toho pustí něco. Tak pan profesor Erdős vyprávěl o Kruxovi, že Krux, který vymyslel, tuhle byl anglický fyzik, jako, který vymyslel tuhle tu trubici, tak šéfoval nějaký laboratoři a tak si všimnul, že když zapnou tu Kruxovou trubici, oni tomu neříkali Kruxová trubice, když zapnou tenhle ten přístroj, na který Krux přišel, takže jim z černé desky, jako prostě že jim filmy, které mají připravený v laboratoři pro dokumentování, takže jim zčernají, ne? No a tak Krux toho vyvodil závěr, jakože, že vydal příkaz, aby se neukládaly jako desky jako poblíž Kruxovy trubice, aby se filmy neukládaly do šuplíku poblíž Kruxovy trubice, že jo, ne? No a po pár let jako přišel na ten šéf přišel jako rentgen, že jo, ne? No a ten prostě si udělal jiný závěr, že jo, že budeme pokládat fotografické jako prostě poblíž Kruxovy trubice nebo poblíž tyhle trubice a přitom jako něco zjistíme, jako rentgen z toho vyvodil, že tady je něco, čemu nerozumí, že jo, tady je něco jako prostě, že tam jsou nějaký, je tady nějaký jev, že jo, nebo jsou tu nějaký paprsky, že jo, které prostě nějak jako zrovna nejsou třeba vidět, jako, ale prostě něco dělají. To je historie objevu rentgenových rentgenů, že jo, nebo
nebo X paprsků, jak se jim říkalo, je velice zajímavá. Podívejte se třeba na Wikipedii, jako na historii rentgenu. To vůbec není tak, že by na to přišel rentgen sám, že jo, prostě spousta základů, ten vlastně rentgen měl štěstí, že se do toho, že si toho všimla jako prostě společnost Siemens a začala to vyrábět, že jo, ne. V podstatě teďka je po Vánocích a v podstatě tak okolo, ze začátku před stolety, že jo, nebo ještě víc než před stolety, tak bohatí lidi kupovali takovou tu trubici, nebo kupovali takový primitivní rentgeny jako dáreček k Vánocům, že jo, že prostě to se prostě lidem líbilo, že prostě můžou položit ruku a prostě to jako prostě vidějí, co je pod tím, jako no, potom přišli na to, že se spálejí trošičku, že jo, tak to přestali dělat, že jo, ale jako, ale ze začátku, jako to byla taková pěkná dětská hračka k Vánocům, jako že jo, tak si ne každý, že jo, člověk musel mít nějaký peníze. No a to ten, to Siemens, jako, který dneska vyrábí kdo co, tak to prostě, to byla elektrotechnická firma, která jako prostě do značné míry si založila jako slávu jako právě na výrobě, jako prostě, nebo v soubě, tenkrát to byla malá firmička, že jo, která vyráběla ty. No takže prostě nějak ten malý člověk, Erdős z toho vyvozoval dvě věci. Z toho vyvozoval, nebo jako i poučení, že říkal jako, že někdy velké věci můžou zajít z něčeho malého, a to je opravdu, to platí furt, že jo, to platí ještě čím dál tím víc, jako jestli chcete udělat nějaký veliký objev, speciálně ve fyzice, tak jsou to opravdu prahový, jako prostě nějaký jevy, který prostě to není, to na to přišel Galileo, že jo, prostě jak má rovnici, když padá nějaké jabko, že jo, to už je dávno vyřešený, že jo, to prostě jsou věci, které jsou zdánlivě malý, že jo, na které se potřebují zpravidla veliký experimenty, že jo, aby na to přišel, ale jsou prostě stále záhady, které prostě nějak jako, který se prostě nějak jako vyskytujou a který vlastně člověk neumí vysvětlit, že, ale zpravidla jsou to malý jevy, zdánlivě malý jevy, že prostě amatér si řekne, no, jako k čemu to je, že jo, ne, to, no, tak to prostě k tomuhle taky, že jo, ne, jako, tak, no ale druhý poučení z toho je, že ty právě u těch pravěček na to musí být připravený, že jo, ten Crux na to nebyl připravený, toho nenapadlo, že tam je nějaký záření, no prostě to byla nový jev, že jo, ten žádný záření nebyly, že jo, prostě bylo světlo, že jo, nebo byly, ale prostě on nebyl připravený na to připustit, že tady je něco, čemu jako prostě nerozumí, že jo, co by mohlo být, jako že ty desky z nějakého důvodu v tom šuplíku museli zčernat, jako, že jo, ne, tak jako prostě, tak samozřejmě se to zakáže a už černat nebudou, jako, ale prostě, jako prostě, že nebyl připravený na to, k čemu, jako z toho vyvodit, jako důsledek, který vlastně udělal, nebyl na to připravený, že jo, nebyl připravený na tu možnost, jako. No, a tohle ten bod velice rád, jako, jdeš zdůrazňoval. To je vrcholek jako prostě celý jako prostě ledovce tahle ta věta, že jo, ne? A to si tak trošičku jako slavonce ukážeme, jako, ne? No, vlastně jako, co ta věta tvrdí, tak poznámky teďka k té větě po Kruxovi nebo po Rengenovi, prostě zkusme říct něco, co je souvisí s tou větou, že jo, ne? No, jako ten všimněme si především, že ta věta se dá formulovat takovým způsobem, no, poznámky. Tak. Jako ta věta se dá formulovat takovým způsobem, že pro každý graf s alespoň šesti vrcholy. To platí, že? Ona to nemusí mít šesti, že? Ne? Tak, když to platí pro ten šest, no tak ty vemu graf, který má aspoň šest vrcholů, třeba 10, ne? Tak prostě vemu prvních šest vrcholů, že jo, a na ty ostatní zapomenu a tam to najdu, že jo, co jsem chtěl najít. Takže jako ta věta je, to je takzvaně dědičná vlastnost, že jo, jako prostě nějak, když to platí pro nějaký číslo, tak to platí i pro vyšší. No, druhá věc je, že jo,
že já teda, když to pro nějaký číslo platí, tak to platí. Pro větší, tak si označme si jako R, nebo... Řeknu teď, jako neplatí to, tak otázka, jestli to neplatí vždycky, ne, například, tak on se tvrdí, že existují tři vrcholy, tak ten graf musí mít aspoň tři vrcholy, že jo, ale on to neplatí pro pět. Takže to šestka je, ta šestka je nejlepší možný číslo, že jo. Ne, že jsme se sekli, jakože říkal, no jo, tak to platí vždycky, že jo, to nemusíš dělat takhle složitě, že jo, to jste každý vidí, že jo, no pro pět to neplatí. Proč pak to neplatí pro pětku? No ty, poučni, co ta věta říká. Ta říká, že člověk musí vlastně znegovat to tvrzení, což není tak úplně jednoduchý tvrzení, že jo, se tím pro každý graf buď obsahuje, nebo obsahuje. No to znamená, že negace toho je, že existuje graf na pěti vrchole, pro nějž to neplatí. Znamená, že existuje graf, takže nebude obsahovat trojúhelník a prostě nebude obsahovat ani tři nezávislé vrcholy. Že musím najít graf, jakože. Pro pět musím takový graf najít, ten graf najdu, ten graf je pěticyklus. Takže neplatí to, protože ten pěticyklus to ukazuje. Proč to dokazuje? No, to je večírek pěti lidí, kteří jsou uspořádaný, že jo? Jako prostě Pepík z Dáničku, že jo? A tahle do kolečka se znají, že jo? Ty tahle na štorce se neznají, že jo? Ne? No, tak v tom vidíte, že není trojúhelník, že jo? To jako vidíte, ne? A tři nespojený tam taky nejsou, že jo? Jeden nespojený, že jo? No, je to úplně symetrický, že jo? Druhý nespojený, že jo? Tyhle jsou spojený. Tři tam nenajdete. Ja. Jako jiný způsob je, že když vezmete ten pěticyklus, tak prostě přejdete k tomu grafu těch, jako tě, řekněme, těch nespojených, tomu se říká doplněk toho grafu, a ten doplněk toho grafu neobsahuje trojúhelník, protože to je zase ten pěticyklus. Takže ta věta prostě platí. Takže to šest je nejlepší možný, že jo? Dokázali jsme to na doraz. Jako. Za třetí, no ta věta se dá dokázat, samozřejmě, mnoha z té vlastnosti věty, to se dá dokázat mnohem obecněji, ale všimněme si, co jsme tam použili. Tamhle v té poslední, jak píšu to ves čárkou, má pět vrcholů, to znamená, že buď to A nebo B má aspoň tři vrcholy, co pak to je? Jako. Věta podobného typu, to je Dirichletův princip, že jo, ne? Prostě v důkazu se použil Dirichletův princip. V takovým elementárním tvaru, že jo, že když vemu pět vrcholů, a rozdělíme na dvě části, tak jedna z těch částí bude velká aspoň tři. Když vemu suma KI minus jedna plus jedna, jako, tak z toho plyne a rozdělím to na K části, že jo? Nebo neřekněme na, to se napsal NI a rozdělím I od jedný do K. Tak prostě, když vemu množinu tahle velkou, tak z toho rozdělím nějaká částí, takže každý rozklad takto velké množiny na K části obsahuje jednu část velikosti NI. Protože kdyby byly všechny menší, tak ta množina by musela menší. Dirichletův princip holubníku, princip zásuvek, podle toho, v jaké zemi jako žijete.
tomu říkáme de rychle tuplin. Že to je prostě nějak jako, tahle, to je dobrý říct, protože tahle přednáška, jako to je taková, řekněme, vůči myšlenka celý té přednášky, říkáme o principech, jsme měli několik principů, že jo, dokonce jsme jim říkali, tak jsme měli princip inkluze, exkluze, inkluze, exkluze, že jo, my jsme měli princip počítání dvěma způsoby, že jo, jako někdy přednášíme hladový algoritmus, což je princip, jako prostě ten hladový algoritmus se třeba vyskytuje při tom, když jsme dokazovali větu dlouhém a širokém, že jo. To jsou všechno takový jednoduchý, proč je to princip? Princip je něco, co je jednoduchýho, ale zdá se, že to je užitečný, nebo v historii ukázala, že to je užitečný. To je jednoduchý tvrzení, který prostě jak to, na tom nic není, na tom tvrzení, a přesto je jako je užitečný, jako je prostě důležitý o něm vědět. Ten Dirichletův princip je to jeho to, a ten se v tom vyskytuje, takže je to vlastně něco takového jako zobecnění nebo vylepšení jako Dirichletova principu v tomhle speciálním případě. A ono se to dá taky zobecnit tu větu, věta platí nejen pro trojúhelníky a ty tři, ale obecně pro grafy. No tak jí napišme. Věta. A to je Ramsova věta pro grafy. Pro každé KL. Takže KL. Každý dostatečně velký graf. Buď obsahuje KK, nebo jeho doplněk. To znamená, že napíšu graf, nezlobte se, tady bych asi zase měl napsat VE, že když jsem napsal, ho označil na šesti vrcholek, tak v obecnosti jaký můžu označit, to znamená jeho doplněk, myslím, že nevím, jestli jsme to měli, a to znamená, myslím, graf V nad dvěma minus E, nebo jeho doplněk obsahuje KL. No tahle věta se dá napsat trošičku jinak, jakože jo. To je právě důležité to, že se to nevyskytuje jenom takovýmhle způsobem, že jo. Tady je, nebo dřív než ji uvedu, tady je dostatečně velký, že jo, to je taková trochu hantýrka, co to znamená dostatečně velký. Dostatečně velký vzhledem k tomu KL, že jo, to znamená, že když to napíšu jinak, že jo, tak jako chcete-li, tak pro každý KL, že jo, existuje jenom značky, že existuje RKL, tak že každý graf GVE, jestliže V je větší nebo rovný tomu RKL, splňuje bla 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 bla, jakože. Jako to, co je tam napsané. Buď obsahuje KK, nebo jeho doplněk obsahuje KL. Ne. Takže to je smysl toho dostatečně velký. Ještě se to dá napsat trošičku jinak. Že? Těch zápisů je spousta, že jo, ale tak tohle to jsou takový jako nejjednodušší, že jo. Jako pro každý KL existuje RKL, že nebudu mít graf, jako že jo. Jestliže vemu množinu x, která má víc než RKL vrcholů, a jestliže vemu nějaký C, bude funkce s x nad dvěma do nuly jedničky, to C,
co jako obarvení česky, že jo, ne? To je co jako obarvení, jako těch dvoubodových podmnožin, že jo. Když vemu libovolný, takže existuje tak, že platí, že jo. Jestliže x je tohle tu a c je libovolná funkce, píšu obarvení, že jo. Si můžu myslet, že každá dvojice dostane barvičku. Jedna barvička se jmenuje nula, druhá barvička se jmenuje jednička, jak se někdy používají, že jo, jedno může bč, že jo, jedna bílá, druhá červená, že jo, ne, nebo černá spíš, jo. Takže je libovolná funkce, potom existuje y části x, tak, že buď y je aspoň k bodová a c zúženo na y na dvěma se rovná identicky nule, nebo y je aspoň L bodová a c zúženo na tu y na dvěma je identicky rovný jedničce. Když řeknu nulu, nula znamená hrana, jednička, nebo spíše jednička znamená hrana, nula znamená, že tam není, že jo? Tak, aby to bylo přímo v tom KL, tak dobře, to bych měl říct jako to. Nula znamená, že tam je hrana, jednička znamená, že tam není hrana, tak to přeložíte, ta věta je úplně stejná. No ale to má jako prostě, tady je vidět, jako v téhle větě už je vidět, že ty dvě možnosti jsou jako stejný, že jo, protože mezi něma přejdu přes ten jako doplněk, nebo jaký je rozdíl mezi nulou a jedničkou, žádnej, že jo, to je prostě stejný, takže v tom případě to y se nazývá, y je jednobarevná, že jo, jednobarevná. Protože je jednobarevná, taky se jí říká homogenní. Tahle ta poslední formulace jako podporuje takovou symetrii, řekněme, té věty, že tam jako by začali jsme s tím, že, jo, že tam jak buď to trojúhelník, nebo jsou tam tři body, které nejsou spojené, tak tady vidíte, že vlastně ty dvě možnosti jsou, jako, se dají říct úplně stejným způsobem. Tak tahle věta platí, to je věta, všechny tyhle věty jsou zhruba, já potom na konci řeknu, ta historie toho je opravdu velice pěkná, jako řeknu něco za chvilku, ale i ten, je to zajímavá vzhledem k lidem, který se do toho jako zamíchali, ale tak si tuhle tu větu dokažme. A ten důkaz bude v podstatě stejný jako ten důkaz pro těch šest. Že jo? To je prostě bude podobný. Nebude stejný, že jo? Nemůže být stejný, protože se týká jiných písmenek, že jo? Ale jako v podstatě jeho struktura jako bude vlastně podobná a prostě nějak si všimnete sami, prostě když vám to bude připadat podobný, tak to znamená, že tomu začínáte rozumět. Jako, že? Takže a já to taky zdůrazním. Že jo? Tak chceme dokázat, že, jo, že existuje RKL, že jo, ne? Jako. Tak budeme postupovat indukcí. Dle K a L, že jo. Možná třeba vůči, jako, to není jedno číslo, že jo, ne, tak to prostě řekněme, budeme dokazovat jako existenci toho čísla KL, jestliže budeme vědět, kolik je to pro čísla, které jsou menší, z nich aspoň jedno je menší, takovým jako lexikografickým uspořádáním těch dvojic KL.
No tak všimněme si, jestliže jako ze začátku, člověk musí, jak víte, dělat indukci, že jako ze začátku, jestliže K rovná se jedný, jestliže K rovná se jedný, nebo L rovná se jedný, tak není, tak ta věta platí, že ne? Ta věta nic neříká, že jo, v podstatě, že jo. Ta věta říká, že jo, že když vezmete libovolný graf, který má dost vrcholů a rozdělíte jako, tak potom ten graf buď to obsahuje jeden bod, anebo obsahuje něco jiného, no tak ten bod obsahuje, že jo, tak není co dokazovat, jako, ne, a tak to je tak trošku nebezpečný, že jo, když tohle to děláte, když je ten počátek té indukce tahle jednoduchý, tak se trošku znejistěte, řekněme si, tak to radši udějme ještě o jedno, protože člověk to může špatně interpretovat, že jo, ono se může stát jako, že ten triviální případ jako je prostě jednoduchý, ale on to taky není speciální případ té věty, že jo, takže ta věta hovoří o něčem jiným, ale tadyhle člověk, to je opravdu v pořádku. Ale je dobrý si třeba uvědomit, že když to K je rovno dvěma, tak je to taky jednoduchý, že jo, ne? Že jo. V tom případě, že jo, ten, to je v tom případě, co ta věta tvrdí, nebo L rovná se dvěma, co ta věta tvrdí? Ta věta tvrdí, když mám hodně velký graf, jo, a takže buď tam najdu dva vrcholy, které jsou spojené hranou, k je rovno dvěma, a nebo tam najdu L vrcholů, který navzájem nejsou spojené hranou, ne? No tak v tomhle případě vidíte, že to platí, protože to řekněme R2L bude rovno L. Už to nebude tak triviální pro tu jedničku je to jedna, že jo, to číslo jako RKL může být jako, může se zvolit jednička, ale v tomhle případě to stačí vzít jako, začít vzít L. Ještě jednou, proč? Protože to je poučný případ, protože když vemu L bodovou množinu, libovolnou, a na ní vemu graf, tak ten graf buď to obsahuje dva vrcholy, které jsou spojené hranou, že jo? A nebo neobsahuje žádnou hranu, že jo? A když neobsahuje žádnou hranu, to znamená, že obsahuje L vrcholů, které jsou navzájem nespojené, ne. Takže vy vidíte ze začátku, že to platí, ne? Jako já jsem jako neřekl, jako prostě když už to mám takhle označený, jako když jsem napsal tuhle tu větu, tak si ještě připište, že to RKL, trošku stranu, označíme minimální číslo. Číslo vyhovující větě. Ta věta tvrdí, že existuje nějaký číslo, no tak veme to nejmenší z nich. Že? Takže v tomhle případě už víme, že to R1L rovná se RK1 rovná se 1. R2L rovná se L, že jo, RK2 rovná se K, stejným způsobem, ale taky víme, jedno zajímavé číslo, víme, že R3,3 rovná se 6, že jo, a to je ta věta o 6, že jo. Že mu 6 vrcholů, tak to platí, pro 5 to neplatí, ne. No a my si ukážeme v tom indukčním kroku. Ukážeme, že RKL je menší nebo rovný. A tam bude jenom nerovnost, jako spočítat to číslo je obrovský problém. RK je menší nebo rovný než RK minus 1. RK minus 1L plus RK
L minus 1. No. No. No a cílem toho, jádrem toho důkazu, jako to si ukážeme, ale jádrem toho důkazu je, a to tady prostě začíná jako ten vlastně ten důkaz, a vlastně ten důkaz to řekněme, zakóduje skoro, jako po tom, co teďka napíšu, vlastně bychom mohli přestat, že jako ten důkaz je, že to přepíšeme jinak, že to napíšeme 1 plus RK minus 1. L minus 1, připíšu na schvál, tam připíšu trochu zbytečně závorek, jako R, K, L minus 1, minus 1, plus 1, uzavří závorku. Ty závorky právě jsou tam na schvále, jako, že jo, některý tam jsou zbytečně, že jo, bo většina jich tam zbytečně, že jo, ale prostě ty závorky něco naznačují. Ne. Ne. No. To je to tež, že jo, ne, tady jsem dvakrát odečet jedničku a zase jsem jí přičet, takže přičet dvakrát jedničku, takže je to stejný číslo, ne. No ale všimněte si, že jo, že tadyhle máme Dirichletův princip, že jo. A tady máme jeden rochod na vrch, jako, že jo, ne. No a ten důkaz vlastně ty věty teďka kopíruje vlastně ten důkaz pro tu šestku, jako takže nechť G V E je graf. To třeba označme tohle číslo, ještě si ho nějak bychom museli furt psát, označme ho číslo jako N, jako velký číslo N, že? Ten s N vrcholy. No, proč velký N? Malý N, ne? To je jako malý N. Tak. Je graf s N vrcholy. A nevím, jestli se mi to sem vejde, ale prostě, když tak použiju tahle tu tabuli nad tím. Že? A teďka zvolme ten s N vrcholy, tak si ho nakreslíme. To je G. A zvolme si libovolný vrchol, který si označíme V0. A z toho vrcholu, ten zbytek, to označme si V s čárkou, bude V minus V0. To znamená, že to V s čárkou má přesně tolikhle vrcholů. A já vím, že ten V0 je nějakým způsobem spojený, že jo, s tím. Tak já si označím stejným způsobem jako předtím, já si označím tu množinu těch spojených jako B a tu množinu těch nespojených si označím jako A. Ve stejným značení, jako to bylo výše. No a z tohohle plyne a z toho počtu, který je tady, z toho plyne, že buď A je větší nebo rovný než RK minus 1 L, nebo B je větší nebo rovný než R, K, L minus 1. No, ale teďka vlastně už to může jenom dopovědět, že jo?
teďka použiju buď nebo tohle, že jo, ale tohle to je menší, že jo. Tady mám jako K-1L, prostě mám, tady používám indukčního předpokladu, že jo, tohle to, chci to dokázat pro K-L a mám K-1L, nebo můžu to dělat podle velikosti součtu taky, že jo, tak to je součet jako K-1L je menší než K plus L. To znamená, že to vím, že ta věta platí pro RK minus je to A je dostatečně veliký. To znamená, že graf, který je na tom A, jako buď to obsahuje K minus 1 podmnožinu velikosti L, kde jsou všechny hrany, to zná úplný graf velikosti L, v případě jsem hotovej, to jsem chtěl najít. A nebo, nejsem ještě hotový, nebo obsahuje úplně K-1 vrcholů, které jsou navzájem nespojený. A když mám tady K-1 vrcholů, které jsou navzájem nespojený, tak spolu s tím V0 dohromady dělaj K vrcholů, které jsou navzájem nespojený. Že? Tak jsem hotový. Takže v tomhle případě jsem hotový. Tak prostě vemu to B a udělám to též. Že? No. Takže tohle to vám nechám, třeba to si rozmyslete, že jo, prostě to je vlastně ten důkaz je stejný, bych ho opakoval, jako prostě nějak jako opakoval jako téměř doslova, že jo. Víte, ta věta platí, ona platí ještě vůbecněji, že jo, ale já o tom budu vyprávět za vteřinku, až smažu tabuli. Než to smažu, tak se si rozmyslej, chcete se něco zeptat, je to jasný? Takových věd, jako prostě i... nebo řekněme tahle ještě jinak. To je věta jistýho typu, že jo? Věta říká, že... jako intuitivně, řeknu to též, co ta věta říká, ale prostě řekněme jako jednoduchým způsobem, no, ve snaze to říct jednoduchým způsobem, říká, že když vemu libovolně velký graf, tak tam najdu velkou danou pravidelnost, že jo, ne? Jako když máte, řekněte, že libovolně velký, že velký graf, má nějaký pravidelnosti, že nemůže být jako prostě jako úplně jako nepravidelný, ne? Když mám veliký graf, tak tam najdu hodně bodů, které jsou navzájem spojený, tam najdu hodně bodů, které jsou navzájem nespojený, že? Taková věta je třeba takový, jsme měli už věty, ne? Například to byla věta o té monotónní posloupnosti, ne? Co říká věta o monotónní posloupnosti? Tam byly nějaký čísla, že jo, ale to zapomeňme, že jo, ne, ale říká, že když mu libovolnou posloupnost reálných čísel, nic o ní nevím, že jo, libovolnou posloupnost, tak ona obsahuje dlouhou monotónní podposloupnost, že jo, buď to nerestající, nebo neklesající, že jo. Tu větu jsme ukázali, to byla aplikace věty o dlouhým a širokým, že jo. Tohle je věta stejného typu, že jo. Ve skutečnosti ty věty jsou svázaný, že jo. A takových věty znám nám hodně. Například, jako když vemete, já nevím, třeba přirozený čísla, nebo celý čísla, když vemete přirozený čísla a vemete takový počáteční úsek, který je dostatečně dlouhý, jako třeba skutečně nějaká faktoriál krát něco, jako, že, krát nějaká konstanta, tak platí, že když obarvíte ty čísla jako k barvičkama, když prostě použijete, když tu množinu rozdělíte na k části, tak v jedné části musíte najít hodně bodů, samozřejmě, když těch bodů je hodně, že jo? Ale vy tam najdete 3 body a oni se nasčítají. Najdete tam 3 body x, y a z, takže x plus y rovná se z, že jo? A to vůbec není vidět, jako, že jo? To je prostě, že takováhle věc, že takováhle věc platí. Taky tam najdete 3 čísla, že x krát y rovná se z, jako, že jo? To je taková pravidelnost, ne? Když vezmete přirozený čísla, a rozdělíte do k částí, tak tam najdete aritmetickou posloupnost dílky daný dílky. To znamená, že tam najdete nějaký A0, A0 plus D,
D je větší než 0, že jo? Jinak by to bylo triviální, a 0 plus 2D, že jo? Jako, že rozdělíte přirozený až do nějakého čísla a 0 plus L minus 1 KD. Tomu se říká aritmetická posloupnost, že vyjadřuje to jako prostě, to taková jako prostě posloupnost čísel, který na té osobní ose jsou jako rozmístění jako stejným způsobem, že jo. A nula tady, že jo, a prostě tady je skok D a skok D a skok D a skok D a skok D, že jo. Když rozdělíte přirozený čísla do k částí, tak najdete vždycky aritmetickou posloupnost dílky D. To je slavná van der Waardenova věta. Waardenova věta, že v podstatě nalezená přibližně ve stejné době jako ta Ramseova věta. Zcela nedávno se ukázala věc, která je úplně jeden z vrcholů matematiky posledního století a posledního desetiletí, že jak víte, že prostě, že rád jako zmiňují nějaké věci, které jsou, abyste měli pocit, že to není žádný vykopávky a že to prostě je živá věda, že jo. Tak zcela nedávno se ukázala tahle věta pro prvočísla. Ne. Prvočísla jsou obtížná struktura, že jo? Prvočísla, vlastně člověk ví, co jsou prvočísla, ale nezná je, že jo? Prostě vlastně třeba nezná libovolně velký prvočíslo, ví, že jich nekonečně, ale neumí se strojit, jako, že jo? Takže jako prostě ty prvočísla, to je základ jako nějakých kódování nějakých třeba kartiček, že jo? Prostě, který máte v kapse, že jo? Jako prostě. Takže ten ty prvočísla jsou obtížný, ne? A pro prvočísla to platí. To se stále dávno ukázalo, to je Greentalova věta. Jako ta ukázala, když vemu prvočísla, jich nekonečně, ale neznám je, že jo? Já je obarvím, tak pomocí K barevka je fixovaný, třeba dvě, že jo? To je těžký pro dvojku, jako už. Obarvím je pomocí dvou barev, tak v těch prvočíslech najdu aritmetickou posloupnost, která vypadá tahle, že jo? Ne? Což jako úplně zavání, jako že to nemůže, že by to ani nemělo platit skoro, že jo, ne? Protože víte, že jo, že je třeba je otevřená otázka, já nevím, jako 500 let, že jo, nebo 300, přes 300 let je otevřená otázka, jestli existuje nekonečně mnoho prvočísel, který se liší o dvojku, že jo, takzvaných prvočíselných dvojčat, že jo, ne? I v tom je pokrok v poslední době, se ukázalo, že jich nekonečně pro nějaký daný fixovaný skok. Takže to jsou věty jako takový, jako dneska se jim říká Ramseova typu, že jo, který prostě zajišťují jako prostě, jako Dirichletu v princip, zajišťují jistou pravidelnost ve velkých strukturách, že jo, ne? Rozdělím velkou množinu na k části, že jo, jedna z nich musí být veliká, že jo. Vezmu velký kus přirozených čísel, ne, jako najdu tam aritmetickou posloupnost daný dílky. Takže, no a vlastně ta věta toho Ramseje, kde on na ní přišel, vlastně on na ní nepřišel z těch šesti, to byl přístup jako lidí, kteří přišli později, si vlastně všimli, jako, že to je zajímavý, to trošku vyprávíme jako pospátku, že jo. On se do toho dostal právě z velice silný a řekněme obecný otázky. A to by byla otázka o rozhodnutelnosti. Ne? Ten na počátku století 19. že jo, okolo roku 1910, že jo, nebo 1920, že jo, to byla doba velikého rozvoje matematiky, což bylo způsobený teorií množin, že jo. Ta teorie množin jako prostě nějak tak uvolnila jako prostě ruce jako matematikům, že prostě začaly jako prostě věci chápat jako daleko obecnější a začaly je jako zobecňovat jako prostě obecným způsobem. A v tom momentě vlastně přišel
jako vedoucí matematik té doby, Hilbert, jako s odvážnou myšlenkou, že jo, jako, že vlastně matematika není nic jiného než nějaká mašinka, že jo, že matematika je, že matematika je vlastně aplikovaná logika, že se je to prostě pár logických pravidel a potom se točí kličkou a z toho kafemlinku, nebo vlastně když se říká v Čechách kafemlinku něčemu jinému, že jo, ale jako z toho strojku prostě vylejzají prostě věty jedna za druhou a vlastně všechny věty z toho vylezou, ne? No, tak to prostě byl, to vedlo jako vlastně k konkrétním problémům, například když dáte nějakou formuli, tak jestli můžete dokázat, jestli je to blbost nebo neblbost, jako s nějakou, nějakým konečným způsobem, jako pomocí nějakých logických těch, že, jako jednoduchých logických operací. A to byl závažný problém, mu se říkal Entscheidung problém, anglicky se tomu taky říká Entscheidung problém, jako, a jako ten rozhodující, rozhodovací problém, to byl základní problém té doby, že jo. Ramsey byl mladý kluk, jako, že jo, který prostě nějak jako si to zkusil, že jo, a dokázal to. Ne? A dokázal to jako pro velkou třídu formulí, nebo pro velkou třídu jako situací, řekněme. Jo. A to by se i dalo napsat, ale psát to nebudu na tabuli, že jo, ne? Takzvaný Bernays-Schönfeldovy formule to ukázal. Ne? Jako. A to byl velký úspěch, že jo, a ukázal to při té příležitosti, jako, co to znamená být schopný dokázat, že se něco rozhoduje. Tam musí najít nějakou pravidelnost, ne? Jako, nějak se musím chytit, musím zatnout drápek, jako když mám nějakou obecnou formuli, nic o ní nevím, že jo, ne, tak musím nějak začít, že jo, ne. On začal tou Ramseyovou větou, on ukázal, že tam je nějaká pravidelnost, jako, a té pravidelnosti se chytil a prostě dokázal tu větu. O pár let později se ukázalo, že to nejde, že jo, že prostě přišel Gödel a přišli jiní lidi, Turing, že jo, ty jména znáte, že jo, prostě jako jiný, nebo některý z nich znáte, že jo, to byli lidi jako Chern, jako a Church a ty ukázali, že ten problém je nerozhodnutelný, že neexistuje algoritmus, který by odpověděl, který by poskytl odpověď, jestli nějaká formule je pravdivá nebo nepravdivá. Potom, kdo budete studovat nějakou informatiku, tak to budete, nebo když budete mít nějakou informatickou přednášku, tak to budete mít, jakože klíčová figura v tom byl, abych napsal nějaký jména, byl Gödel, že jo, jako a Turing, že jo. Teďka bylo výročí Turinga, že jo, jste možná četli o jeho životě, nebo tém. Gödel se narodil v Brně, že jo, 40 let přede mnou, jako a ten, jako to byl, jako to je opravdu jeden z nejvýznamnějších matematiků 20. století, protože zbořil ten program, jako Gödel zbořil ten program té algoritmizace jako matematiky vlastně zbořil, že jo. V čem je vtip, jako že jo, vtip je v tom, že jo, co ta logika neposkytuje, ta logika neposkytuje definice, že jo, ta neposkytuje tu intuici v tom, že jo, teď to člověk jako to, co my si vyprávíme, to není náhodný soubor znaků, že jo, to nepíšu náhodně jako nějaká opice, jako prostě na tabuli, jako co mě jako jen tak napadne, že jo, no někdy to tak vypadá třeba, ale jako v skutečnosti to tak, věřte mi, že to tak není, že jo, jako, ale ten prostě to je schovaný v těch definicích, že jo, to je člověk volí, jako prostě nějak jako do toho vkládá estetiku, vláda to morál, že jo, celý život vlastně vkládá, jako nebo ty předchozí generace vkládali, že jo, do toho, co dělá, což jako nějaký samozřejmě i vševědnej, jako prostě nějaký Apple Macintosh nedokáže jako prostě vyrobit, jako prostě tyhle ty pojmy on vůbec ještě zatím nezná, že jo, prostě, že jo. Ale jako je vlastně teoretický výsledek, že to ani nejde, jako že v libovolný si. Takže tyhle to takový způsobem se k tomu Ramsey dostal, že? Ramsey se k tomu dostal jako v podstatě nějak jako ve snaze v roce 1928, to je
v roce 28 tuhle tu větu dokázal, že jo? Jako, a v podstatě v roce 35 Gödel přišel a řekl, že to blbost, jako, že se to v úplné obecnosti nedá udělat. Ale on to ve skutečnosti, Ramsey to přes tu větu dotáhnul téměř nakonec, jako, co se dalo dokázat. No. Tak jako na závěr vám řeknu, jako, jo, ještě, a ta věc je ale živá do dneška, že jo, ne? Vemněte si to RKL. Tak pro jednoduchost si označme RKK, si označme jako RK. Říkáme Ramseyovo číslo, že jo, ne? To jsou Ramseyova čísla tohle. Ramsey tomu tak neříkal, že jo, my tomu tak říkáme, že jako, že jo. A jako to, jak je to RK velký, že jo? No, když se podíváte námhle na ten vzoreček, že jo, tak ten, to RK minus 1 L plus RK, tak to je jako, to vypadá jako Pascalův vzoreček, že jo, ne? A ve skutečnosti se dá ukázat, že jo, což plyne támhle odsaď, že to menší nebo rovný, než, nebo, pardon, že to RKL, potom napíšu co RK, RKL je menší nebo rovný, než K plus L minus 2, K minus 1. Což je taky jako, je to symetrická funkce, že jo, když se to řekne přes to barvení, tak je to K plus L minus 2, lomeno L minus 1. No, to znamená, že to RK je 2K minus 2 nad K minus 1. No takovýhle, to je prostě jako, a tohle víme, že je menší nebo rovný než 2 na 2 na entou, že jo, to je jako zhruba. To určitě platí, že jo, 2K, že jo. Takže 4 na K to. Ne tak málo, že jak je to exponenciální funkce, jako, nebo je to omezený exponenciální funkcí, jako, jak je to ze spoda, jako, je to pravda, jako, tak když člověk tohle vidí, tak jako na pár řádků, jsme ani neudělali, jsme to nastínili, že jo, na pár řádků si člověk uvědomí, že to je menší než 4 na káto, není to náhodou 5K, že jo, nebo 2K minus 1, samo, že jo, to může být daleko menší, že jo, to je jenom ten důkaz je takový jako špatný, že jo, ne, třeba, že jo, no, právě, že ne, že jo, a platí, že jo, že to RK je větší nebo rovný než 2 na K půl. Což je bod mocný na Z2 na kátou. Tak. Takže taky exponenciální funkce. A ten důkaz jako toho, že to je spolní voda, ten je velice zajímavý a to je otevřený do dneška pořádně. Jako ten důkaz je jednoduchý, máte ho ve skriptech. To je taková aplikace jako takový jednoduchýho počítání, nebo řekněme jednoduchý pro pravděpodobnostní metody. A to tím nebudu začínat, nebo na to nemám čas, přestože je to jednoduchý. Je to na půl stránky dokážete, že prostě, že existuje graf, který, co tady máme ukázat? Vlastně to asi dokonce platí tahle, že jo? Jako, co máme ukázat, když je to větší nebo rovno? Stejně jako s tím pětiúhelníkem, máme ukázat, že existuje na této množině existuje graf. To znamená, že existuje graf VE. Takovej, že V má 2 na K půl, řekně aspoň 2 na K půl vrcholu, aby jsme, tohle nemusí je celý číslo, že? Takže má aspoň 2 na K půl vrcholu a G neobsahuje KK a nebo neobsahuje KL a doplněk řekněme G s pruhem neobsahuje KK. No a tak tahle, tam mám jenom jedno K, takže tam bude K, ano. Chci se strojit graf, který je obrovský, má exponenciálně mnoho vrcholů a neobsahuje K úplnej graf, ano. To se spočítat.
to spočítat, jakože takový graf existuje. Dokonce většina grafů má tuhle tu vlastnost, jako se dá ukázat. Jako. Jednoduše s počítáním, které jsou grafy, které to obsahují a odečtou se od toho a nějaký musí zbejt. Jako to je, do dneška nikdo neumí sestrojit jediný příklad toho grafu. Jako. To je jeden ze základních problémů, dokonce teoretické informatiky, matematiky, jako sestrojit, jako my víme, že většina grafů tohle tu vlastnost má, známe jediný případ, máme ten pětiúhelník na čtyřech vrcholech pro R4 je rovno 18. To znamená, že graf je graf na 17 vrcholech, který neobsahuje K4 a jeho doplněk taky neobsahuje K4. Jako, ale prostě obecně pro libovolníka ten graf neumíme sestrojit ve skutečnosti. To číslo neznáme ani pro R5. Takže to číslo pro zjistit přesně to číslo je prostě závažný problém, ale dokonce najít jako exponenciální dolní odhad na ty čísla jako konstruktivním způsobem, že by člověk uměl ten graf jako popsat, to je otázka, která je prostě neřešená. Je to otázka obtížná, že jo? To se zkoumalo ze všech možných stran, že jo? Počítačem se to udělat nedá, protože to je pro každý K, že jo? Ve skutečnosti počítače nejsou schopný spočítat, kolik je R5. Jako. R5 je okolo 50, jako, ale prostě nějak přesná jeho hodnota jako se nezná. A já myslím, že bych s tím mohl dneska skončit. Mějte se hezky, přeji vám štěstí u zkoušek. Mějte se.